máme neomezeně respawnů, oni ne, takže umírejte a snažte se někoho sejmout. Jo. Nemá zbytečně být někde zalezlej, tak hovnu. 7 lidí musí. Jo, 7 vás tady musí být. Choďte po 7. Rychle umírejte, až furt se odhádne. A ty se to točí, jo. Necháme tady 6 lidí. Čekuj, tady moc. Ty do prdele. Neprolezem tadyhle křovím, doleva, ať nás neviděj. A vynoříme se tam. A už jsou na té kupě, jo? U městečka. Tady bacha Peco, aby tady nebyl nějaký akčňák, vole. Já jim moc nevěřím. Jo, tam jsou naši už, dobrý. Počkej, ty jdeš takhle přímo? Takhle město jdeme teda? Já nevím, jestli můžeme, aby nebyl nějaký problém zase. Jeden dole. Neviděl jsi Pecu, kam zmizel? Fakt? Jsem nějak ztratil úplně. Já mám strašně nutkání jít do toho města, vole, ale... Strach? Aby nepíčovali, já nevím, jestli můžem, že? S tím štítem tam jít, no. Do jaký díry myslíš? Tady za tím údolíčkem, víš? Vysunem klapky a půjdem. Bacha, zabít. Budu za tebou, jo? Jo. Jsou před náma, přímo, no, zatím. Já zkusím. Počkej, nejbej. Tak se nemáš jen na to, ne? Dobrý, nekouká, no můžeme, no, víš. Bacha. To jsem ho viděl. Zleva z kupy, víš, nastřeluje. Já couvnu. A prolezu trochu bacha. Aha. A já jdu dopředu. Petře, já vidím dva vlevo, počkej, až je vyřeším, jo? Jeden dole. Jedna mama. A ten za těma paletama je co? Jeden dole. A myslíš, že za tím stromem ještě někdo je, když tam proběhnu? Jo, ještě tam jeden bude. Tam někdo bude nejspíš jeden. Co to levá, jen to dál? A nebo já to mohu po cestě. Já tady mám na levý ostřelovače. Dejte mu hojem po cestě. Co? Dejte mu hojem po Ty nevím, člověče. Já ti nevím. Na mě tady míří ostřelovač, já nemůžu teď. Tak běž jim tam pomoct klidně, no. Já bych tě pokryl, ale Já tam zaběhnu. nevím, jestli tam dá. Tam máme životy, tam máme jednoho našeho už tadyhle. Yes. To mi bude čumět hlava, že? No? Je mi to jasný. To jde z té kupy, vole. Někdo musí být na téhle kupě. Tam jsou na kopečku, určitě budou. Čo netref mě, vole.
Jo, ale trefil jsi mě, vole. Tady jsme červená. No, to byla přímo do helmy. Bylo přímo do helmy tady. Jo, já jsem vytáhnu reflex kukuci a jdu, ale... Nazdar, Ádo. No zdar, mě trefil náš sniper, vole. Škrtnul mě o helmu, ještě to se snažil hádat, že to bylo odražený, vole. Říkám, to strefil mě, ty vole. Já jsem šel zleva, kde tam to někdo kropil na vás. Já jsem tě s tou pistolí. No, a pak mě tam vydal přímo kluk, kterýho jsem neviděl. Oni jsou na té kupě, viď? No. Tak může mít. Jde. Kluci, mám výhodu, pojďte si taky čupnout. Můžu pozdravit na video? Čupí tam hlava. Jeden dole. Kluci, myslíte, že byste se jeden dokázal tudy proplazit v té bombě? Zkuš to. Z jaký strany? Tudy takhle plazit se za těma paletama, pak si vedle ní lehnout a počítat. My tě pokryjem, jo? Teď je tadyhle přímo proti nám v tom bunkříku. A má tam škvíru, takže čumí škvírou. Jsem šlápnul na tebe? Sorry, já si to je větev. Jeden dole. Můžete spíšit pro bombu? Běž, ale musíš tudy, hochu. Bacha před tebou na kopci. Tam si něco hlojou. Jo, je tam. Počkej, stůj. Ne. To bude náš, vole. Hej, buď tam, já jdu místo tebe na mrtvoliště. Jsem zabil svýho místo, prosím. Tak jsem šel místo něj. Já tam mě koukal, víš, když jsem se přihlásil, vole. A mám, to otočil. Ne, to jsem nebyl, ale teď jsem sundal jednoho našeho, co obcházel, už byl skoro u nich, tak říkám, kurva, pohyb. Jo. Jo, to dostal zase. Jo. A ty máte někdo zelený kule. Jo, já jsem ji měl. Já je teďka taky zkouším vystřílet, už je mám dlouho. Dobrý, že nejsou vidět. No. Jak pro koho? Nevidíš, kam to lítá, ale když to máš na tečku, na kolimátor nastavený, tak to je fajn. Ale oni nevidějí ty kule, tak co? No právě, nevidí, odkud to lítá. Že nestihnou uhnout, no. Přesouváme, hele. Jak máme bombu, jak pojďme Jo, v bombě. tak může mít. Tam už není.